this will be very, very difficult. So we will use our heads and also go flat out at the same time. Ah!
was your second start in Czech Republic and you're on podium. Was it okay? Yeah, it was a very good rally for me. It was my first time in the Skoda Fabia, and I was learning by every stage. Nejrychlejší posádka letošní Rally Bohemia. The third crew in the Gesamtkasban in the Rally Bohemia, the Mr. Mikkelsen. Andreas Mikkelsen byl hodně, hodně spokojený. Taková zajímavá kombinace, norská posádka, český vůz připravený italským týmem na české soutěže. Tak, spokojená posádka, posádka spokojená s vozem i s výsledkem. Obdrží zelené věnce s rukou Eckharda Scholze, člena představenstva společnosti Škoda Auto. Mimochodem, pan Scholze včera vyzkoušel svezení ve staré dobré 130 a vypadal hodně, hodně spokojený. Na druhém místě se umístila posádka Jan Kopecký, Petr Starý s vozem Škoda Fabia Super 2000 s týmu Škoda Motorsport. Jan Kopecký vyhrál dvě letošní soutěže IRC, k tomu měl další tři druhá místa a druhé místo vybojoval i na letošní 36. Rally Bohemia. Opět věnce s rukou Eckharda Scholze a ředitele soutěže Jana Mochana. Jan Mochan samozřejmě nepředstavuje.